Krásné dobré ráno, je něco teda kolem jako 11, takže není jako úplně ráno. Nicméně dneska máme před sebou zajímavý den a já jsem se rozhodla, že vám budu vlogovat, protože vím, jak prostě vlogy milujete a jak hrozně jako od mě vyžadujete. A teďka tak nějak jako všechny dny vypadaly prostě stejné, pracování, blablabla. Pro všechny, co se ptáte, kdy bude stěhovací vlog, tak už brzo, jenom tu dlouho neproběhla nějaká změna, ale změny se chystají, protože ani zdaleka nejsme s bytem hotoví. Mně dneska ráno právě přišla paní z realitky obepsat elektroměr a vodoměr a blablabla. A já se teďka jdu chystat, protože zaprvé vám budu točit haul, protože jsem objednávala nějaké věci z Asusu a nějaké věci jsem si prostě koupila a tak. A za druhé pojedeme s Kristy do Vídně, protože jsem se rozhodla, že prostě si udělám nějaký jako spontánní výlet. A teďka jsem tam právě ještě jako byla už jednou a bylo tam prostě strašně moc jako věcí v obchodech, takže jsem si řekla, že potřebuji takové ještě jednou, protože jsem se ani zdaleka jako na prvé nekoupila to, co jsem chtěla. Takže teďka vám to i zvloguju a snad si něco jako nakoupím, protože prostě shopping therapy, hello. Já vám jdu udělat i takové jako get ready with me, protože už dlouho jsem jako se nemalovala ve videu a vy mi vždycky píšete, udělej prostě make-up tutorial, udělej tohle a já reálně se furt jako líčím stejně, ale obměňuju prostě jenom jakoby ty produkty. A teďka jsem našla úplně super produkty, které mi jako mega vyhovují a úplně mi dělají fakt jako flawless prostě jakoby... Jak se tomu říká správně? Prostě flawless complexion. Jakože fakt mi udělají úplně krásnou, vyhlazenou prostě pleť. Že vypadá jako fakt nádherně, takže jsem jako hrozně ráda. A samozřejmě začínám hydratačním krémovým gelem, který je vlastně od L'Oréal. Je to úplně skvělý, krásný, chladící hydratační krém. Jakože fakt úplně prostě... Pecka, miluju ho, úplně vám prostě zhydratuje každý kousíček obličeje. A produkty, které budu vlastně používat, tak je The Ordinary Makeup. Já jsem dělala jedno celé video, kde jsem právě ty produkty jakoby zkoušela a zkoušela jsem tam i ty makeupy, takže ten na něho máte jakoby full review. A nějak jsem ho jako odložila, protože na mě byl možná až jako moc krycí, že já jsem fakt šla vyloženě pro jako skoro žádné krytí. Ale teďka jsem se tak nějak jako prohrabávala věcma, zkuši teďka prostě používat. A kdyby z nich jako nebyl nějaký zázrak, tak aspoň je prostě jako dopoužíváš a prostě vyhodíš. Protože já nejsem jako ten typ člověka, co by doma chtěl mít těch make-upů jako 60 tisíc, jo. Že prostě já vím, že beauty blogerky a influencerky těch produktů mají vždycky doma jako strašně moc. A prostě si z toho jako vybírají a tak. Ale já jsem spíš jako radši, když najdu jeden produkt, který mi fakt jako vyhovuje a používám ho furt dokola, než abych těch produktů prostě měla tisíc, jo. A jako přiznám se, že mám fakt strašně moc srtěnek a už jako to mě štve, protože jako nejsem že schopná použít prostě všechny. A potom vlastně ještě na nějaká místa, jakože tady, kde prostě bych chtěla trošičku to jako ještě víc zakrýt, kde mám třeba nějakou jako nedokonalost, já to si zrovna nerada jako používám, protože jsem dokonalá taková, jaká jsem, ale jsem tam ještě čupnul takhle jakoby právě korektor a používám tenhle ten Dior Skin Correct Forever něco concealer a je fakt jako skvělý, sice je drahý jako svině, myslím si, že stojí snad 1600 nebo něco takového a relativně jako rychle se vypotřebuje, ale je fakt jako parádní. Má úplně jako úžasné krytí a krásně na tom obličeji drží, že fakt jako pokud třeba nechcete jako vyložně nosit jako full face makeup, ale jenom chcete nějaká místa prostě zakrytím korektorem, tak si uděláte nádherný přirozený finish. To jsem dělala právě jako celé léto, když právě jsem jako na sebe nechtěla krát hodně makeupu, protože jak je horko, tak mám to teče a mi se hodně jako potí obličej. Já se skoro jako nepotím na jiných částech těla, prostě jako já můžu jít prostě v pařáku a nebudu prostě jako spocená jako na těle, ale obličej vždycky mi prostě se potí straně, tak jsem právě vždycky celé léto jenom tak trochu jako poťupala ten obličej tím korektorem, ale bylo to hrozně přirozeně a jako fakt drželo to celý den. A další věc, z které jsem fakt jako nadšená, tak je tenhle ten pudr Pro Touch Powder Pack od Mishy. Doporučili mi ho právě v Notinu a já jsem chtěla nějaký jakoby pudr, který není úplně jako zmatňující, ale který zároveň není úplně jako glowy. A tohle to něco mezi tím, že prostě vám to nějak jako zafixuje ten make-up, ale zároveň prostě nevypadáte 2D, takže je to úplně jako perfektní a přijde mi, že to ale zároveň na té pleti úplně jako všecko tak nějak jako vyhladí a nevypadá to prostě 2D, takže úplně taková jako úplně geniální jako kombinace funkcí.
jako ten bronzer se u mě už asi viděli milionkrát, protože používám úplně ten stejný už jako od asi jako dubna, je to tady tenhle ten Back to Bronze od L'Oréalu. Takhle nějak jako skromně jsem si udělala jako bronzer. A teďka to vlastně zafixuju sprayem od Gauche Prime and Set Spray. Já jsem třeba nikdy nespozorovala, že by mi ten make-up jakoby vydržel díl, když použiju setting spray. Možná je to tím, že použijem jako fakt skvělou prostě bázi, že jo, ten krém, takže to jako drží samo. Ale co setting spray taky má dělat je to, že vlastně ty jakoby molekuly toho pudru jakoby sjednotí s tím make-upem, takže to na tom jakoby nesedí, ale krásně to splyne v jedno. A tenhle ten spray je úplně geniální, je to od Gauche. Já bych se k té značce jako vůbec normálně nedostala, ale na Voltu je teďka Fun Parfumerie, má to i v Praze a já jsem si právě objednala nějaké jako věci od Gauche s tím, že to jako vyzkouším a ten setting spray je skvělý. Takže holky, pokud sedíte doma a říkáte si wow, chci vyzkoušet ten setting spray, který Dani používá, tak můžete jít na Volt, použít můj kód SUGARSUGAR a dostanete 150 Kč slevu. Takže pyrý. Nicméně, já vždycky se ráda jako pokropím. Teďka s dovolením si teda jakoby odběhnu, nechám si to prostě jakoby sednout, udělám si off the camera obočí a oči, protože si k tomu jako potřebuju fakt jako sednout a potřebuju to udělat v sedě, protože tady se mi to v té koupelně fakt jako dělá špatně. Takže se uvidíme u highlighterů a uvidíme se urtinky a tak dále. A few moments later jsem zpátky, mám teda obočí, mám řasy a linky a teď si teda vlastně udělám highlighter s tím, že použiju tenhle ten od Flormaru, který mám doma jako asi tak, nevím, už 2 roky, ale je úplně skvělý, protože je takový fakt jako lehoučký úplně, že prostě jako takový nenucený a dám ho takhle dolů jakoby na bradu, aby trošku to udělal jako, jo, vidíme se, chápem se, takhle jako lesk. To je moc, možná jsem to trošku přehnala. Na nos. On má takový trošičku jako růžový podtón, že není úplně jako růžový, ale furt je takový jako lehce narůžovělý. A potom ještě mám vlastně tenhle ten od Benefitu Tickle, který je fakt takový jako vyloženě růžový, jako fakt růžový. A vím, že mi říkali, že ho mají ještě jako taky tenhle ten jeden krabičkový, nevím, jestli se jmenoval Cookie nebo tak nějak, který je spíš jako champagne. Tak ten bych si chtěla koupit, tak se podívám dneska ve Vídni, jestli ho tam jako budou mít někde, že bych si koupila i ten jako champagne, protože champagne je tady něco víc moje než jako růžová. Každopádně takhle to jako dám. A moje sbírka rtěnek, takhle ukrývající se v Gucci krabici. Přemýšlím, co si chci oblézt. Já si asi dám takový bílý top. Dám si, který má jako velký výstřih. Dám si na krk jakoby zlatý řetízek. A dám si takovou bundičku, takovou jako černobílou, takovou kostkovanou, kterou vám budu ukazovat teďka v holu, kterou jsem si koupila, asi modré džíny. Jako teoreticky si můžu dát i fialovou, protože proč by se to k tomu nehodilo, ale to by se možná bylo s tím řetízkem, nebo jakoby s tím řetězem. Takže asi použiju tady tuhle Gemini od Not So Funny Annie, protože takový jako neutrální odstín. Myslím si, že moc pěkné. Myslím si, že to komplementuje jak tomu make-upu, tak tomu highlighteru trošku narůžovělému. I look really pretty. Zároveň bych dneska chtěla nafotit ve Vídni nějaké jako fotky na Instagram, protože jako jsem influencerka and it's technically my job, prostě mít nějaký content jako na Instagramu a tak. A já teďka v poslední době jsem jako skoro nic nepostovala, protože reálně jako poslední věc, kterou mě nebaví se fotit, mě to fakt jako nebaví, mě nebaví někde prostě pozovat a takhle a vždycky, když jdu na dovolenou, tak všichni mají z dovolené prostě úplně 50 000 fotek, prostě úplně pozičky, šatičky, všechno. Já reálně se na dovolených nesnáším fotit, protože vždycky žudím momentem a nenávidím někde pozovat prostě, takže většinou se fotím jako jenom selfies a tak a ani to mě nebaví. Jo, jinak jak jsem říkala, tak ta complexion je s tím fakt úplně flawless, like wow. Takže já už jsem nachystaná na to video, dala jsem si takhle top, který jakoby je jenom na jedno rameno, takhle je úplně jako odhalený. I'm living for it, úplně miluju svůj look. A dotočím teďka to video. Tady mám teda všechny věci, které budu ukazovat z obchodu Monki z Vídně, potom ASOS, bundičku z Monki, to už se nevezla ptašky, tam je Nike. A líže se tam. A tohle je zatím jako můj professional setup. PlayStation 5.
Let's go, už mi doma spustili Wi-Fi, takže asi brzo zprovozním i to PS-ko. Nice. Takže malá změna plánu. Nechám vám teď tenhle ten černý top. Mám teda modré džíny. Tak. Pretty. Dám si tady tuhle tu kostkovanou bundu. Kdyby bylo moc horko, tak si ho prostě sundám a ponesu v ruce. No big deal. Takto. Why do I look so pretty? Beru si moji novou Aldo kabelku, kterou uvidíte v tom jeho haulu. Naprosto miluju. A taky tyhle ty sandálky. Já už jsem je jednou měla, ale zničila jsem si je v Amsterdamu. A objednala jsem si je znovu a jsou úžasné, takže si je obuju. Vy nevidíte celý outfit. Já si akorát teďka budu tisknout můj COVID-19 test, protože pokud jakoby nemáte očkování, tak potřebujete logicky test. A pro vstup vám vlastně stačí jakoby 72 hodin PCR. Nebo 48 hodin antigen, ale když chcete jít třeba do restaurace nebo do něčeho, tak musíte mít 48 PCR nebo právě očkování. Já jsem tam byla minule a měla jsem právě 72 hodin jakoby starý PCR a jdu prostě do restaurace a oni hnedka u vchodu se mě ptali, jestli to mám a já říkám, jo, že mám, tak oni ať že ukážu a říkají, ale to máte 72 a my ho potřebujeme jako 48. Já říkám, ale to je PCR, ale no to je jedno, my potřebujeme 48. Takže mám ze včerejška udělaný test, takže si ho teďka tisknu. Musím říct, že je to fakt po nějaké době, co mám outfit, v kterým se cítím tak strašně confident a tak strašně jako bad bitch jako dneska. I am glowing, I look amazing. Like, look at me and tell me that I'm not too sexy for the syrup. Too sexy for the syrup, too sexy for your girl. Takže, my už jsme ve vlaku a máme oříšky. Ďábelské arašidy. Solené kašu a pára v čokoládě. Za 124 korun. Úplně prostě kámo. Nákoliv to je asi. Naozaj tu máme oriešky. Nemůžeme se dočkat. Těšíš se na výlet? Hej, já těž. My už jsme vo Wien-Hauptbahnhof. Teďka jdeme na metro a jdeme na takzvanou Maria Hilfel něco štráse, kde jsou obchody. Hej, lebo jsme nákupné maniačky. To jsme my. Hej. Angelina, jako bude mi temperiča. Angelina. Takže my už jsme v obchodě Monky. Tuhle bundu mám. Exercise. She look into my eyes, now she's mesmerized. This is cute though. What is that? Jo, tam úplně nacpu ty svoje prsa. Jsem je nacpu jakoby. Úplně, že... Jo, úplně lehce. No však jasně, úplně bez problému se narveme. My jsme tady na Maria Hilfel Strasse, nevím, jak se to čte pořádně. A tady ta slečna mi povídá, půjdeme do Mekáče na BTS meal. No a co, vole, tak se BTS Army, vole. Však I stan, já to říkám bez dobrého slova smyslu. Ale. Já nechci BTS meal, jsou jenom nugetky, vole, s obalem. Můžeme to udělat tak, že buď... Koupíme ten Starbucks, uděláme si nějakou hezkou fotku a půjdeme se napapat do tam toho úžasného obchodu jménem Vapiano. No. A nebo teďka koupíme ten Starbucks, uděláme nějaké ty fotky a půjdeme do toho Primarku. A potom se najíme před odjezdem. Můžeme taky tam. My jsme tu našli takovou tu aesthetic ulici s kytičkama, udělali jsme si krásné fotografie, show me. Uvidíte za chvilku na mém Instagramu. Period, as you should. Já mám teda pumpkin spice latte, ale mám jenom, jak se mu do prdele říká, grande. Grande? Tall, ne, tall myslím, no, tall, grande, venti, takže je tall. A Kiki, ty už to vypila. Já jsem to vypila a já jsem měla venti peach iced tea. A byl moc dobrý. Velmi. Period. Takže právě jsme tady u Westfieldu a jdeme do Primarku a jdeme prostě nakupovat. Period.
Právě jdeme do Primarku a mají to tady strašně zvláštní jakoby s těma pravidlama. Protože třeba na Maria Hilfostrasse a tak prostě, tak tam jako musíte mít trošku, pokud jdete do obchodu. A tady dáni na to všichni prostě serou. A všichni chodí prostě bez roušek všude. Jako já předpokládám, že prostě jakoby ty restrictions jsou jakoby pro celou zemi stejné. A ne, že prostě jako ve Vídni musíš nosit roušku a potom v nákupáku někde jinde nosit nemusíš. Ale nikdo tady nenosí, prostě jako fakt nikdo. Prostě what the fuck. Asi čím víc najste, tím víc to lidi serou. Okay, představ. Oh my god, you know what I need? I need socks. Like, které? Mně se líbí, že tady všude mají jako zarovnané, protože když jsem naposledy byla vlastně v Amsterdamu v Primarku, tak tam všechno bylo úplně poházené a žádný systém. Takže I appreciate this. Konečně jsem v sekci s věcmi jako do bytu a jakože unpopular opinion, ale v Primarku mají fakt kvalitní ty povlečení jako. Mně se hrozně líbí tady tyhle ty košičky, ale nevím, jestli bych je jako bílý, anebo jestli bych já ten hnědý. Já to tak jako celkově chci jít prostě do bytu, aby jsem jako věci neválili prostě jen tak jako na police a tak, ale byl někde jako usměrněné. Takže tohle se mi hodně líbí. Že reálně po 100 letech jsme se konečně dočkali. Are you excited? So much. I literally cannot wait. Máme gamberety espináči, ale s kuřecím masem. Period. Takže už je 8:30, my teďka čekáme na Uber. Reálně jsme si koupili věci jenom v Primarku, takže trošku zklamání, že toho nemáme víc. Každopádně už jdeme domů.